Tady je ukázka spolupráce s Českou televizí týkající se titulkování některých televizních pořadů, a to stylem přemlouvání, využívající takzvaného stínového řečníka, který přemlouvá to, co je řečeno v originálním pořadu, a systém automatického rozpoznávání řeči vytváří titulky, které jsou vidět pod obrazem a vysílány Českou televizí na teletextové straně 888. Já jsem nadšený, že nejvíce zde kritizují ten návrh ti, kteří buď na jednání vůbec nechodili, anebo na ně mlčeli. Nic konkrétního k tomu zákonu nepřinesli. A ti, co na tom tvrdě pracovali a půl roku se tomu věnovali, mají kvůli některým politickým ambicím některých poslanců celou věc projednávat znovu. To mně připadá velmi nekorektně a nečestné, ne vůči ministerstvu, my to klidně znovu provedeme, ale vůči těm poslancům, kteří trpělivě pracovali, makali na tom návrhu zákona a během léta každé úterý chodili na jednání ústavně právního výboru a expertů ministerstva spravedlnosti a tam od rána do večera probírali paragraf po paragrafu. Vůči nim je, vážení kolegové z KSČM, váš návrh minimálně lidsky neslušný.